Králíček viděl, že ho čeká perný den. Sotva, se probudil, cítil svou důležitost, jako by všechno záviselo na něm. Dnes by tak mohl něco uspořádat nebo napsat vyhlášku podepsanou králíček nebo zjistit, jakého mínění jsou ostatní. Bylo to skvostné ráno právě se hodící k tomu, aby si zaběhl k půvovi. Sotva ušel kousek cesty, zaslechl nějaký hřmot. Zastavil se a poslouchá. To si půl prospěvoval. Klokánka bych navštívil dnes velmi rád. Medvídek je šťastný, jen když nemá hlad. Zajdu já si na besedu, až se najím hodně medu. A já se najím hodně medu na Nazdar pů, řekl králíček. Nazdar králíčku, řekl pů zasněně. Už jsi zase složil novou písničku? Tak trochu jsem si ji složil, řekl pů. Ach tak, řekl králíček. Jo, tak co jsem chtěl. Nevíš, co teď dělá Krištufek Robin dopoledne? Myslíš, Jaké věci? No ano. Můžeš mi říci, viděl jsi ho dopoledne něco dělat? Tyhle dny? Ano, řekl Pů. Včera jsme spolu snídali u Borovic. Přichystal jsem malý košíček, takový pomenší slušný košík, zkrátka pořádný koš, notně napěchovaný. Ano, ano, řekl králíček, ale myslím později. Viděl jsi ho mezi jedenáctou a dvanáctou? No, řekl půl v jedenáct hodin. Ale když tak o tom přemýšlel, shledal, že Krištůvka Robina poslední dobou mnoho nevídal. Aspoň ne dopoledne. Odpoledne to ano, večer to ano, před snídaní to ano, hned po snídaní to ano. Ale je pravda, že pak řekne na shledanou pů a někam běží. A to je právě to, řekl králíček. Kam? Snad něco hledá. Co? zeptal se králíček. To jsem se chtěl právě taky zeptat, řekl Pů. Králíček si ho přísně změřil. Tak se mi zdá, že mi nejsi nic platný, řekl. To nejsem, řekl Pů, ale aspoň se snažím. Řekl pokorně. Králíček mu za to poděkoval a řekl, že teď půjde za Iáčkem a chce Pů může jít s ním. Ale Pů cítil, že na něho přichází další sloka jeho písničky. A tak řekl, že počká na prasátko a dal s bohem králíčkovi a tak králíček odešel. ale zatím se králíček setkal s prasátkem první. Prasátko toho dne časně vstalo a šlo si natrhat kytičku fialek. A když je natrhalo a postavilo v hrnečku do prostřed domečku, napadlo mu najednou, že i jáčkovi ještě nikdy nikdo nenatrhal kytičku fialek. A čím dále o tom přemýšlelo, tím se mu zdálo smutnější být zvířetem, kterému nikdy nikdo nenatrhal kytičku fialek. Pospíchalo tedy zase ven a natrhalo jich velikou kytici a běželo s nimi celé rozradostněné a vonělo k ním, až došlo k Iáčkovi. Ach, Iáčku, začalo prasátko trochu nejistě, protože Iáček byl právě zaměstnán. Iáček zvedl pracku a naznačoval mu, aby šlo pryč. Až zítra! Řekl i Jáček, nebo pozítří. Prasátko se přiblížilo, aby vidělo, co tam má. Jáček měl na zemi tři větévky a díval se na ně. Dvě větévky se na jednom konci dotýkaly, ale na druhém ne, a třetí ležela přes ně. Prasátko si pomyslilo, že je to snad nějaká past. Jáčku? Začalo znovu, já jsem jenom... To je malé prasátko, řekl Jáček a stále upřeně hleděl na větévky. Ano, Jáčku, já... Víš, co je tohle? Ne, řekl prasátko, to je a. Oh, řekl prasátko, ne o, a řekl Jáček přísně. Kryštůfek Robin řekl, že je to A a tak je to A, dokud na to ovšem někdo nešlápne, dodal Jáček zachmuřeně. Prasátko honem uskočilo a přivonělo k fialkám. Víš, co znamená A, prasátko? Ne, Jáčku, nevím. Znamená učenost vzdělání to znamená A. oh, řekl zase prasátko, totiž chci říct si opravdu? Rychle vysvětlovalo. Povídám ti, lidé sem chodí do lesa a říkají, co takový i jáček, co pak ten je. Procházejí se tu a říkají si, hm, hm, ale vědí snad, co je A? Nevědí. Pro ně jsou to jen tři větvičky, ale pro vzdělané, všimni si dobře, prasátko, pro vzdělané je to veliké, báječné A. Ne jen tak něco, na co může každý ohrnovat nos. Prasátko couvlo jaksi nesvé a ohlíželo se, odkud by přišla nějaká pomoc. Hele, králíček, řeklo radostně, nastal králíčku. Králíček přistoupil blíž, pokynul prasátku a řekl Novida jáček. Jako někdo, kdo za chviličku už zase řekne s bohem. E, chtěl jsem se tě na něco zeptat, Jáčku. E, Co pak je teď s Krištůvkem Robinem vždycky dopoledne? Co je tohle, nač se teď dívám? Řekl Iáček Jáček a stále na to hleděl. Tři větvičky, řekl králíček bez váhání. Vidíš, řekl i jáček prasátku. A teď odpovím na tvou otázku. Děkuju, řekl králíček. Co dělá Krištůfek Robin dopoledne? Učí se, vzdělává se, dloubá, myslím, že tak to řekl, ale možná, že také jinak, dloubá nebo snad hloubá ve vědě. A já svým skromným způsobem já taky dělám to, co on. Tohle je například... A, řekl králíček, ale nemoc podařené. No, už musím jít a říct to ostatním. Jáček pohlédl na své větvičky a pak na prasátko. Co řekl králíček, že to je? Zeptal se. A? Řeklo prasátko. Řeklo si mu to ty? Ne, Jáčku neřeklo. Nejspíš to ví. Ví? Myslíš, že králíčci vůbec vědí takové věci? Ano, jáčku, králíček je chytrý. Chytrý? Řekl Iáček pohrdavě a pevně šlápl na své tři větvičky. Vzdělání. Řekl Iáček trpce a skočil na svých šest větviček. Co je učenost? Zeptal se Iáček a vyhodil svých dvanáct větviček do povětří, když ji i králíček zná. Ha, ha. Já myslím, začalo pracátko nejistě nemysli, řekl Iáček. Já myslím, že jsou fialky pěkné, řeklo prasátko a položilo kytičku před Iáčka a odběhlo.